ahoj, zkusíme výtvarnou dílnu online. V životě jsem to nedělala, ale všechno jednou poprvé. Na programu máme ohňostrojovou výtvarnou dílnu. To znamená, že když už nám je zakázali, tak si uděláme aspoň na papíře ohňostroje, myslím. Mně vyšel takový, anebo takový. A jak toho docílíme? No, vám se povedou lepší. Ale já jsem na to šla od lesa. Vzala jsem si ruličky, nejlepší jsou od papíru toaletního. Tady už mám jednu rozstříhanou a pokreslenou. Ale vezmete si tedy jednu ještě neroztříhanou. Nastříháte ji takhle na třepení, v podstatě takový. Já se budu snažit rychle. Tak. Pak si to trošičku ohnete a pak je možnost nabarvit to buď štětcem. Pokud máte barvy takový tuší konzistence, tak je to skoro lepší. A pokud máte barvy, které takhle tečou, jenom že mě tečou až moc teda, tak je lepší si je vylít takhle do nějakého tácku a tam to pořádně omáchat. Mně to nepůjde, protože to potom, to jsem zkoušela, a je to potom úplně jak vodovka. Teď si to takhle napatlám. Já jsem na to použila normálně tonovací barvy, které se používají do Primalexu. Tak, já nechci zdržovat, tak to takhle trošku napatlám. A pak si z toho začnu, pokud to jde, dělat ohňostroj. A ještě si ho můžu takhle třeba zatočit. Tak si můžu vyměnit barvy. Dám tam místo žluté červenou. A znovu, a máme další ohňostrojovou hvězdici, jak se nám krásně rozprskává. Tady na tu, kterou už mám předpřipravenou, tak tam dáme zelenou, aby jsem úplně si netloukla barvy a mohla to třeba ještě použít. A máme zelenou ohňostrojovou hvězdici. Teď můžeme použít do toho ještě možná trošku té žluté, tak to takhle smícháme s červenou, uvidíme, jak nám to půjde. A máme další hvězdici. A takhle máme krásně celý ohňostroj, ale je smutný, když by se na ně nikdo nemohl dívat. Takže buď si tam můžete takhle vlepit postavičky, které si nám nakreslíte předem třeba na jinak barevný papír, anebo vezmete fixu a nakreslíte maminku, pak nakreslíte ségru nebo sebe, tady by mohl být táta, všichni na to koukají, a tady může být malej brácha, kalhoty by měl mít, tak. A všichni se na to dívají, všichni samozřejmě mají nějaké vlasy, taky my tady nakreslíme, tady máme taky dlouhý vlasy a všichni obdivují, jaký mají krásný ohňostroj a hezky si to užívají. No tak to zkuste sami doma a schválně zkuste nám potom poslat svoje výkresy na e-mailovou adresu budkova@knihovna.se.cz a my z toho uděláme virtuální nástěnku. Když nám to nejde jinak, tak si poradíme online. Tak ode mě je to všechno. Ahoj!